Vítejte v plzeňské restauraci U Kance. Tento tradiční a vyhlášený podnik si udržuje vysoký kredit již několik let a je vyhledávaným místem nejenom Plzeňanů a přespolních, ale také oblíbeným cílem turistů či dokonce gurmánů. Restauraci U Kance jsme založili v roce 96 jako rodinný podnik. Byla to malinká hospůdka o 20 místech. Postupně zájem hostů se zvyšoval tak, že jsme museli restauraci zvětšit o dalších 60 míst. Původně to byla jako letní terasa, ale časem jsme zjistili, že hosté nás vyhledávají i v zimě, takže terasu jsme zateplovali. Ne zcela obvyklým jevem, alespoň co se týká plzeňských restaurací, je zdejší zatahovací střecha. Zvláště v letních měsících tak sluneční paprsky doputují až k vašemu stolu. Pokud upřednostňujete nekuřácké prostředí, určitě se budete cítit hezky v přilehlé formance. Ta je s kapacitou 20 míst vhodná také k menším oslavám. A konečně do třetice prostor, kde si můžete odpočinout, načerpat nové síly nebo se jednoduše pobavit dle svých představ. Tím je tato zahrádka. Suma sumárum, v jeden okamžik se do restaurace U Kance vměstná více než stovka pohodlně sedících návštěvníků. Chutná jako křen. Tohle taky. Na zdraví. Vepečko. Tato restaurace se vyznačuje ale především výbornou kuchyní. Jak už ze samotného názvu vyplývá, asi zde budete mít co dočinění se zvěřinou. A je tomu skutečně tak. Jídla připravovaná z masa kančího, jeleního nebo srnčího ovšem nejsou jediným pokrmem, který vám zde naservírují jako na podnose. Vaše chuťové buňky mohou polaskat také desítky dalších specialit z dílny zdejšího mistra kuchaře. Máme vynikajícího kuchaře, který vařil několik let mimo republiku, v Londýně, v Německu, v Rakousku a specializuje se na různé druhy kuchyní. Já se vyžívám v tom, co jsem zjistil tam v té Anglii, že míchat tyhle ty kuchyně se celkem vyplácí. Aby si přitáhl, dejme tomu, syndický kousek, dal tam kousek něčeho z Francie a pustil tam to pečený maso z Anglie. V té podstatě ta chuť je úplně jiná, úplně zvláštní a to je právě to, co asi, myslím si, že je rozhodující. Je třeba s těma lidma mluvit. Kuchař musí vylézt prostě z kuchyně a jít se ukázat na světlo a prostě ať už v dobrým vyslechnout si kritiku, anebo prostě domluvit se, protože to je to, co asi dneska by mělo fungovat. Ve spolupráci s naším kuchařem jsme se rozhodli více zpestřit našim návštěvníkům obědy. To znamená, že děláme různé cizí kuchyně, jako je francouzská, italská. Chystáme se na španělskou, mexickou. Samozřejmě, že děláme i kuchyně, jako jsou staročeská, zvěřinové hody a tak dále. Dalším unikátem, kterým se tato zvěřinová restaurace může pochlubit, je výroba vlastního kančího chleba. Ten je nejenom vhodným doplňkem k různým pokrmům, ale je možné si ho také v celé své kráse odnést domů. Tento chléb pečeme každý úterý, je možné ho do pondělí do večera na naše telefonní číslo objednat. Prostě snažíme se dělat trošku něco jiného, než je tady kolem nás, no, tak snad lidi pochopí, o co nám jde. K
dobrému jídlu patří bezesporu kvalitní pití. 12-stupňové čepované pivo Pilsner Urquell, stejně jako několik druhů vyhlášených moravských vín, které jsou zde k mání, tento fakt jenom potvrzuje. Pro milovníky dobré kávy je zde pak připravena lahůdka v podobě jedinečné aromatické vůně značky Illy. Návštěvníci restaurace U Kance si už zvykli na více či méně pravidelné akce. Mezi velice oblíbené a hojně navštěvované patří během letní sezóny zahradní grilování a své příznivce si také nachází opětovné zařazení hudebních večerů. Když vás navíc před vchodem uvítají sympatické slečny s welcome drinkem, tak si myslím, že není o čem přemýšlet a hurá dovnitř. Na závěr bych chtěla poděkovat všem návštěvníkům, kteří naši restauraci navštěvují, a chtěla bych pozvat ty, co u nás ještě nebyli, aby přišli ochutnat naši vynikající kuchyni, skvělé pivo a posadit v příjemném prostředí.